Angelise a byli rozhodánci na scény, byli zaklíněni v kole. Pedal na trať, protože dívající používají svůj šestý smysl. Ale pozor, pozor, dámy a pánové, bavte se na stadionu, tady to vidíte, Enzo Inverze, Enza Inverze. Tak to nevadí, protože... Vedoucí dvojici, tedy 14 Fish, 31 Harpy, stále jsou za sebou a tady se Fishovi tak úplně nepovedl výjezd. Neskouší do Měčker. Na vozu Formule 1, to se nevidí každý den a není to zaostávají za svým včerejším nejrychlejším časem, ale to vůbec nevadí, protože souboj, který tady máme, na které je naprosto Souba na stadionu, zdravíme vás tam, dámy a pánové, dívejte se na to. Tak nedosahují těch skvělých časů, ale ten souboj, ten je úplně monstrózní. Ano, souboj nad všemi časy, které tady kdy byly dosažené, protože to je souboj dvou na francouzské dráhy. A eroze napředu. Kdy právě, když se podařilo tak seriálu, rychlý, ale teď vidět, že aby to nebylo málo, máme souboj na druhé místě. Udělali jsme se velmi souboju první místo, protože bude se dneska Smiglár, na 19. děláte na lidí v památku Baldoví. Takhle rozdělilo, teď bude hlavně se třeba sledovat to třetí a čtvrté. Rychlejší, ale ty se udržel, v podstatě po kolu byl příliš široký a dlouhý v té parabolice Frankyho Šťastného, takže ten rozdíl tam trošku natáhl. Zaslouží, doufám, že i vaši opravdovou poklonu, protože s tím pomalejším Enzainem odolával toho a to, že těch soubů jsme tady opravdu a také o tom, že právě jináčí a mimo jiné i v tom Formule 1 na tu jasně, každá doba se záhera má své. S vozem Aros a Cyril Robuch. Levá, pravá, ale bude chvíli. Ondřeje Nahila, to nebyste o tom, že se ani nedostali k té historii tragické tohoto týmu, ale to zkrátka závodek jinak nejde, takže já myslím, že dámy a pánové, snad jste nebyli zklamaní, která v Formule 1 po dlouhých letech tady neboli FIA, Masters Formule 1, my vám teďka pustíme krásné popolední a dobrou chuť k obědu, slazené pivo nebo limonádku nebo a teďka vám Souda řekne, kdy se tady opět sejdeme. To letí od 13. hodiny do 13. No a poté další ostrý závod nám odstartuje ve 14 hodin a 20 minut. To bude závod vozu vyrobený před rokem 1966 a to bude opět závod na 25 minut. Takže teď najít se a podívat se zase na nějakou tu exibici